Praha bude mít nové protiteroristické zábrany na míru. Na vývoji materiálu magistrát spolupracuje s odborníky z ČVUT. Nové zábrany by měly být podle vedení magistrátu z kvalitnějšího a odolnějšího materiálu. Tyto stávající by tak mohly v budoucnosti nahradit například i tady na Staroměstském náměstí. Magistrát plánuje společně s ČVUT, to znamená vývoj nějakého materiálu, který by potom byl použit na různé druhy těchto zábran, ať mobilních nebo pevných, které se budou umisťovat. Lidé mohou nejvíce těchto žluto-černých betonových zábran vidět v Praze 1, že by se měl jejich vzhled i materiál, ze kterého jsou vyrobené, změnit, vedení zdejší radnice vítá. Dosud samozřejmě stačily ty standardní betonové zábrany, které byly dost často trošku kritizovány, jednak památkáři kvůli jejich vzhledu, jednak bezpečnostními experty kvůli tomu, že nemají dostatečný zastavovací účinek, takže si myslím, že nastal opravdu ten čas, jak si nechat vyrobit zábrany, které by byly do města vhodnější. Byla to instalace, jak se říká, narychlo na požadavek Policie České republiky. Už 2 roky to trvá při těch velkých akcích, to znamená, jsou vánoční svátky a velikonoční svátky a další akce. A právě proto na to jsme reagovali s tím, že jsme s ČVUT udělali smlouvu, takový memorandum, kde oni vyvíjí materiál, který potom bude použit na tyto věci. Další výhoda nových zábran by měla být také v tom, že budou při sestavování variabilnější. Kdy budou hotové a na kolik město vyjdou, ale zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.